Tady Zidi, já vás vítám u nového videa. A je to taková informace jakoby a řekl jsem si, že bychom mohli natáčet sérii Fear. Jedničku, dvojku i trojku a hned po mapě dvojce. Mafiu dvojku chci dotočit do konce března a pak už by stačilo se pouze vrhnout na samotný Fear. Takže asi zhruba v dubnu bych to začal, ale samozřejmě musíte to chtět i vy. Takže doufám, že aspoň tady bude pár lajků, který mě vlastně tak trochu nakopnou do toho natáčení zpátky a budu doufat, že se vám moje hry, nebo spíše jako hry také, ale doufám, že se vám budou moje komentování a můj let's play se vám budou líbit. No i s tímto se s vámi loučím, budu rád, že od mě nějak popřemýšlíte, zanecháte ten like a já teda se pokusím co nejdřív natočit Mafii a pak se vrhneme na toho Fíra. No nic, zatím čau.